Čau, čau, já jsem Matez a vítám vás u dalšího pondělního CSGO streamu. Já už tady začnu, tak chci říct jednu důležitou věc, kterou jsem nastavil na Nightbota, že by to tady měl jednou začas házet, takže vy si to pravděpodobně všimnete i v chatu. A je to především teda pro nově příchozí, kterým to třeba už vysvětlovat znova nebudu. Jde o to, že streamy se budou nastálo přesouvat ze čtvrtka na středu. Čas zůstane zachovaný, bude to normálně od 7 večer, akorát prostě už nebudu ve čtvrtek, ale ve středu. Mám prostě ve čtvrtek dlouhou školu, blbě to stíhám a prostě ta středa pro mě bude pohodlnější, tak jsem se rozhodl, že to změním. Já jsem to zkoušel na začátku toho vlastně školního roku, dá se říct, jak to půjde, ale docela mi to vadí, jsem takový unavený ty čtvrtky, takže to budeme přesouvat na středu a bude se začínat už tuhle středou, vlastně 12. tuhle středu už bude stream a ve čtvrtek 13. tím pádem už nebude, takže tak, abyste s tím počítali. Doufám, že to nebude nějaký extrémní problém, aspoň pro většinu z vás, a že budete dorážet i tak pravidelně. Je mi jasný, že bude chvilku trvat, než na to asi zvyknete, ale snad to nějak dáme, no. Já bych taky dal, co? Dáš se mnou Road 2? Road 2 chcete, jo? Tak počkej, bych se musel relognout. Hele, tak což dám jeden na mainu, a potom dáme Road 2 teda. To si myslím, že mohlo být fair, ne? A teďka se nemusím relegovat, já jsem mluvil na tom Steamu teďka, tak si myslím, že to bylo možná nejlepší východisko a potom dát jedno Road 2 a na konci bychom to zakončili nějakým giveawayem zase, bych to viděl, či o nějaký skiny, to se můžeme podívat, počkáme, mám pryč tady background a už byste měli jde CSko, co pa dneska budeme dávat, zdravím Matez, ahoj, zdravím všechno je příchozí, co pa bychom dneska mohli dávat na konci toho streamu. Něco trošku dražšího bychom mohli dát, kolik postojí ten Redline. Ten Redline stojí. 7.24, to mohl být ideální kandidát, možná toho Redline bychom mohli dát. Frontside. Kolko? Fuck. Na to musím mě kliknout v první řadě, no. Bych na to musel mě kliknout. 6.48. Uvidíme, nějak to rozhodnu, no. Uvidíme, to se rozmyslím potom. A dáme teďka normálně hru, a potom ještě tak dáme druhou hru, ten Road to chat. Tak, co dáme za mapu, co chcete za mapu. Jinak není tady Thunder. Zatím jsem žádný koment od něj neviděl, tuším. Protože Tondrovi jsem slíbil, že s ním tam to 1v1. Jak mě žádal v minulém díle. Hyperbeast, kolik prostě Hyperbeast vůbec? Čekaj, se mrknu. Italy, Inferno, Mirage, Dust 2, Nuke, Matez, Dust 2, Inferno, Kabel, Inferno, Dust, Inferno, Cash, Mirage, Ferno, Kabel, Inferno, Dust 1, Assault, Overpass, Ferno, Vertigo, Dust 2, Ferno, tak to vyhrálo Ferno tohle. Tohle vyhrálo Ferno, jedno z našich klopostí je ten Hyper Beast. 7.47, uvidíme, nějak to ještě promyslím, a teď dáme teda Ferno. Určitě tady v tom dotazníku mým takovým imaginárním vyhrálo, takže se dneska rozjedem na Infernu. Tak jsem zvědavý, jak to půjde. Každopádně ten giveaway zase necháme na konec toho streamu. Budu to asi dělat vždycky na konci. Asi pravděpodobně. Furt tak nějak po oku koukám, co bych mohl dát, uvidím potom až. Nebudu teďka řešit. Vertigo pro Saby. Vertigo, ty ve kámo. To by nedopadlo dobře. Pedro chtěl hrát golf s tebou. Aha, a nepsal, jo počkej, já vlastně nebyl nikde na Faceu ani na Steamu. Píše klok, si nedám. Tak moment, já se ještě zkusím mluvit s kloksem, jestli nedá. Ok, tak dám asi s kloksíkem. Dám asi s kloksem, uvidíme, zjišťuju kolik jich je, jestli jich je víc, nebo jestli je sám. Manage bookmarks. A Kirlony, díky moc za odběr, užij si emotikony, užij si neomezený chat a já ti samozřejmě moc děkuju. Věřím, že tomu nebudeš litovat a že ti moje stream budou bavit. Tak počkej, já teďka potřebujeme se toho klokse. Na fun. Bys pátý, ok, to se. Tak ok, tak budeme v pěti, to je ideální situace. Dáme jednu hru s nima a pokud na ten smurf, jak jsem teda sliboval, Overwatch můžeme dát taky klidně. PZT se nemám.
Tak moment, ještě rychle jenom. Nezapomeň na nějaké grafity, co s nima, jak já nějaký tam nastavení mám, nějaký ty basic, co jsem dostal hned z začátku. Takže tak. Takže tak. Tak dobrý, už mám ta SK, jdeme za nima. Jdeme za nima, ať to máme co nejrychlejší. Já nemusím nic říkat, ne. Ty debile! Čus, čus. Tam plavají. Tak se já nezapnul, dobrý. No nazdar. To je neřevá moc Gasp, ty ve, Gasp strašně řve. Musíme se zvykat. Koukot, samozřejmě, že řvu. Koukám na počítače. No jo, ale tak. Puštěnou televizi a tam je, běží SpongeBob, ty kokot. Gasp trochu slumem. SpongeBob. To jsem koukal na ten film, na nejnovější, ty vole. Ještě něco nastavím, rychle, když taky nutnu. No Matyáši, ale napoj se, kurva. Já. Já mám Gaspa na plus 14. Ty Vandrák, ty jsi chtěl přijet, jsi říkal, ne? Já jsem ho snížil na 7, no Gaspa. No, ano, prýděm. Ale byl by problém Inferno? Ano. A byl. Tak dáme Inferno. Pojďte Ferno, já jsem se ptal lidí, co bych chtěl, aby chtěli Ferno, tak dejte Ferno. No ty to jdeš streamovat, ty co? No, já už streamuju, no. Ježiaj. Ale to chalani. Tak moment, já rychle nastavím. Gaspačo. Shut your mouth, bitch. Ajajaj, pozri. Ano, já jsem ti povedal, ty kokot, že prídem. Ale musíš mi říct, kdy. Si toho, Gaspa. No nevím, kdy. Však taky nemám furt čas volno, že jo, musím se naplánovat. Tak to má nezaujímá, ty kokot. To je debil. To je debil, hrozný debil. Tak dobrý. V novembri asi, někdy. Ty budeš v Čechách. Kamaráde. Ty budeš v Čechách. A budeš někde k navštívení, třeba v zoo, někde zavřený. Bych se přišel podívat na tebe. Já právě jdu do zoo, do Plzně kouknout. Cedule tam bude, jak pozrieť tam sedíš se a streamuješ. Na užvanou gorilu. Jak tam sedí a streamuje. Lopatá svině. Když já ten streamu za sklem a okolo chodí lidi, no. Jo, zavřím jima. Kasička vedle toho, pomozte. Asi, Janko, asi v polovičke novembra uvidím, či prsa. Grafity nepotřebuju, ale děkuju, nepotřebuju, mě stačí ty moje, já na to úplně nejsem, ale jako za spryvu si vyhrou kolo, no. Aspoň 100 lidí, ale dík. Musíš trošku inzerovat. Daj, kdo prodám. Přijel? Prodám. Cikánskou Skodovku, rok výroby, 1982. To bych ti věřil, hele. Plně automatizovaná, ručně stěhovací okna. Má to automat? Samozřejmě. Samozřejmě. Ale musíš řadit manuálně. A první sub, co jsem kedy dal, hustě ty, dobře ty, dobře ty. To jsem rád, že já jsem si vysloužil tu čest. A dostal jsem ho, moc děkuju. Hej. Janko. Husto už. Janko, čo robíš, Janko? Tak kvůli Gaspovi, on proti němu nikdo nechce rád prostě. No tak samozřejmě, keď všetci vidí, že mám Škodu 120, kokos. Najeb tak... tam ty mapy. Tak je konec. Ne, hele, Inferno. Furt dobrý, já bych radši jezdil tou Škodovkou, než káčkem, který jezdím teďka. Fordka, Fordka, fialový. Jak se mu vysmál, jo. Nehajzl, no, nehajzl. Kákačák, to je Lego autíčko. Sám tam jezdí na kolobrndě, ty ve. Počívaj, máš, tak to keď nabúraš, to ťa v tom aj pochovajú. To však to je jazdiaca rakva. Počkaj, to už si skupoval po tým bouračce. Truhla. To by som skončil na cintoríne. Asi áno. The fuck. To by som zaradil k multiple a k... Ešte chvíli tam bude keca, tam mu to dojedu podpáliť. Hele, ja si ty spreje nešetřím, ja proste sprejuju, mne to je ve finále jedno, ja proste ho sprejuju. Prosprejujávam to, je mi to nejak fuk. Natoč na YouTube League of Legends tutoriál na League of Legends v žádném případě já dělat nemůžu, já nejsem hráč, který by lolko nějak dobře ovládal. Hraju lolko čistě for fun a na tutoriály si v žádném případě nevěřím. Už u toho CSka jsem přemýšlel, jestli vůbec já jakoby mám na to jakoby nějaký ty tutoriály dělat, tak jsem dřív dělal. A řekl jsem si, že asi jo, jakoby, že já se považuji tak nějak za průměrnýho, možná slabě nadprůměrnýho hráče v CSku. A řekl jsem si, že přece jenom některým těm lidem, kteří opravdu začínají s CSkem, bych nějaký ty základní rady dát mohl, ale na lolko si v žádném případě nevěřím v tomhle. Ty to teď koupil, tak co by to prodával? To fakt?
Co? Přerozbil svý auto. Ty teda skupoval to kačko? Ne, mám půjčený od baby. Jaj. To víš? No. To bych si nekoupil, ty vole. Já si tam opravit to svoje. Já se myslím, že to sluší. A čo máš s autíčkom? Čo si robil? No, tak trochu jsem trtkal. Aha. Saxo, které jelo přede mnou. Já. Tak trochu dost, skončil jsem v pangejtě, no. Aj, aj, aj. To jsou ty šašovia. Skip, máte za spolu. Frajerky, frajerky. Jeden, druhý a třetí klok do partie. No, co není úplně ideální, je, že jo, to opravdu stojí víc než to auto samotný, jo, takže. Třeba. Počúvaj ma, všetci traja jste způsobili dopravní nehodu. Ne, to piče, počkaj, já teda zaklopem, to pardon. To jsou 3 roky, ale nebudem taky zasmiať. Jsem zaklepal. Jo, radši. A tak já jazdím zatiaľ 15 roku bez nehody. Kuko, no, tohle ty tvoje 3 kilometry denně, to je nic, ty debil. Já si nespomínám, no, tak... že bych se tě ptal, Gaspe, jako no. hele, s tím káčkem vůbec se neozývej. To je naturbený, rozumíš? Tak bot mě zapálí, ty vole. Nepochybujem o tom. Ne, asi. Tak 30 kW to může mít, ty vole. Vždycky na světlech tu turuju. Proč mě nejvejfouk, rozumíš, prostě. Takový ty protáčecí disky na těch kolech, ne? Ej jo, máš to tam? No to vidíš, zlatý, ty vole. Ty kokos, tak to jsem vždy chcel. V tom káčku je to top. No však samozřejmě, tak všechno ostatní je z plastu, tak aspoň ať jsou ty disky. Hlavu, koksy. Dvě. Ty to láduje, ty. Alo. Máme dvě. Odkud máš ten knife? Gamblil jsem na Drake Moonu. A tam je dropnul, je záznam na YouTube, pokud se chci podívat, protože jsi tak mrkný. Ty krásu. A koukatka to je motor, je to aspoň jednotka? Hele, ty ve, netuším, jednička to asi bude, no, tak... Jedna trojky dělali. 5 kW, tak. Ty kokos. To má to jak Flintstoneový, jo. Tak 20 koní z toho půlka už je po smrti, ty jo. Ale jezdí to, jezdí, ne? Jo, v pohodě jako. No tak. Tak bába tlačí, ne? To je debil. Ale tam barák asi, ne? Jo, leď to. Jo. Dobrabe, ne? Strašně pomalý. Chce počkat, až budeme spolu, ale chce počkat tohle. Na blízko, Gaspe, na blízko. Pojď, já mám 7 na spodě. Leď to. Jeden na plantu. Zabijte ho, ne? Ale nesou! Tak se zlongu, podle mě. Pitu jeden, pitu ještě, pit. Oh my god. Kolik jich tam bylo? Janko, na levo a napravo. Jo, zleva. Tak bude díru, ne? Tohle je debilní taktika, když tam jen po jednom, jako. To nějak je použít. A hlavně debilná je, že jste zůstali stát. No, tak já jsem byl na midu a ty řekneš jeden barát, ty vole. Já jsem říkal, že počkáme. Hele. Já poprosím ty tři dole, ať zapnou monitory a hrajem, jo? Ježišmarja. Děkuju. Jak to? To připomenem, neboj. To ne, na konci hry. O tom masaj. Neslyším tam se spodu. Už mu to nebudu dávat. Já si myslím, že do půlky hry nebude mít víc jak 2 killy. Allo. Jeden čo? Hodá rychle. Allo. Co? Tam měl si kamý balkon. Banana. Banana cvajmal. Čoho? Sakr mi teren. Tak podle mě ty house možná. Možná. Šš, nevidím. Ale mám vole skoro nějak glock. Na midu. Mám taky glockerinho. Rozmyšlám. Asi ve spodním. Trvá mi možno kakat. Kakat, já jsem byl včul. To vrátil no, týpek. Co mě zalek, mýho deagle skillu. No tady jenom scoutoval. Jsem já vole. To víš, že je tady v baráku. Kouká do spodního. No proč se nezabil jako? Nechám. Vydělává penízky. Tohle je blbý, oni jsou zatažený, oni jsou blbý. Ano. A mám ne, blok. Jsou chytrý, právě. Je blbý, jeden nejsou long. Blbý. To za 22 větra v baráku. Na longu jeden. Chce rozbíjat podle mě.
Já jsem nechtěl nebejdu na ty granáty. On ho netřeš na plentu. Pojď Gaspé, nahitovaný. Pošli mu jít. Gaspé, no to. To se dává. Promiňte, hoši. Stydíš se aspoň. Jo, co jsem si... Ale pojď něco vyběhnout s tím mechem, to nemá smysl, pojď třeba to Bčko, to je, když vycípáme, tak třeba blendem. Pojďme. A háču Hčka, tak chod tě pod strachou. A tam ho dostanu přesně. Hrozně, hrozně vyběhně mi, že budu trenky malé ty chlas. Tak jo, tak hoď bombu dozadu aspoň. Myslíš? Budeš ještě dělat routu, když tak s kým přidáš si lidi, hele, je to stejně jako to bylo vždycky, prostě lidi si můžu přidávat a já si prostě náhodně akceptnu 4 a s těma zahraju, takže tak. Krás, to blokuješ. Za autem je, za autem. Není za autem. Ne, asi. Je ne. Za autem a má pade. On je za autem. Kámo, ty jsi tam volkuje. Hej, za autem, on byl za autem. Já mě buglo to hečko, chápu. Ale. Jasné, zrazu. Však byl za autem. Byl za autem. No. To je remix to zemřejmě. Omg, 20. Mluvíte. Kdo tak pomej. Tak, teď se ukažte za autem. Tak pomej, podcenkili, podcenkili. Zvětším si cross. A bude. Pečko je moje. No, kdo si barák se podíl. Dva do baráku. A tebe po někdo? Jo, nemám. Janek má. Rychlej barák, hej? Co? Nevím, jestli nebyl. Jo, on je vytažený, ticho. Asi nebyl. Jo, mi ujebe hlavu, baráku. Kdo z toho řepu? Jsem zpátky. Byl vytažený v hauzu. Smoky to CT. Je to smoke. No, ah! Vidím. Co s kebulí? No, už nechoď. Hodíme se tu. Uteč, pojď jdeme. Hej, akože jdeme na mid, ale jdeme B. Ale ako? Já tam nevyskočím. Ty Ghost Tactics. Kam můžu hodit fake smoke modrou a zafakeovat? Jo, tady jo. Je to fake, no. Jo, buď tak dobrý. Leďte. A oni už jednou flashy, ale to vypadá. Počkej, Janku, letíme. Kokot, letíme jak bláz. Už mě doběh záda. CTčko, hele, nebo z toho, z baráku. Pomele, musíte letět, musíte šup. Na blízko na lobu. Nevidím ani kokot. Napadal. Tak ty nás poriešili jak ona. Že běháme v blbě. Jsme rychle. Pomalu spíš běháme. No však. Právě no, právě. To musíme, hotěhečko na mi tam chodíte rychle. Já nemám, on tam chodí ale později. Ale beru. Ale píču a šišky, vole. Ale, ty seš píča a šiška. Má hloubku ta názvo, no. Takže shodneme se, že Gasp je píča. Tak to se shodneme snad všichni. Hele, za tím sklem. Jo, nevím, na shortu má hity, musím jít na shortu. Proskočil baráku, jo, baráku. Baráku. Cross, Janku. Vný byl minule, tak bacha. Je v tmavé, podle mě, jo. Já tam nechci jít s bombou sám, pojď z druhé strany. No, jebe ti. Na longu už dva. Není tam. A? Zupal. Mě vyndaj jako tam nic. Nevím. Tak já je pod příšku. Záda. Jdeme, vybíháme. Můžeme. Nemáme smoke nic. Mohl bys zkusit. Nebo oknem toho shorta, na tom longu vypadá. 3, 2, 1, hajde. Máme to bohem. Já nic nevidím. Na krátkej postupu. Potřechu. Boši. Nedaj mu ace. Tak je potřeba, že prostě nemá. On mu dá ace. Jo, spadne. Ach jo. Nedaj mu ace. On mu dá ace. Beru vypo. Tu jsem dal 41 tím hečkem. Hele. Já se ničím jiným netrefím, doufám teda, aspoň že tím vypem se trefím už. A jsme piči. Koko vyp? Běž, na banán. Dvě máme, no. No, já bych měl spíš zkusit ten mid, jestli nepiknu toho na to, z toho shortu. Nebo to vemeš ty skipe? Tak skoč nahoru a budu... Jdeme na barák asi s gospem. No. Trošku tam pořešit. Nahoře. Proskočil barák, jo? Jako jo, proskočil. Já ten barák. Proskočil, hej, gospe. Abla. Pěkně. Minus za autem. No, pojď tebe, ale. To je bída. Ne, vůbec. Vedu, máme čas, když nechvátej ty vole, gospe. Ale koko.
Koukej mi ten čort, až mi nevytáhne tam mě to. Čekni cement a já zkusím pak naskočit CTčko. No. On vypadá čistě na první pohled. CT nekouká. Já vás mohl písat. Nebude v písku. Na longu jeden. Cívky není. Short? To je pod autem, ne? Na shorti, má 50. No to vrátil na plen. A chaj, tam vyběhne to CT, Gasper, mám zazoomováno na... Je, na CT. Máčku má minus jeden pade, běžte ty. Tak, jde máčko. On dej, bohej. Leďte to, leďte to, leďte to. Prošu. Přes co jdem, přes co jdem, přes modrou? Přes písek short. Jeden. Jo. O, přes modrou. Dvě za lampou. Na lampu, zapaluju písek, písek lampu. Pravo, za autem. Dal? Na plantu. Na ty lavice, pěkně. Nice. Krej mi to. S čím budu hrát, tvě, netrfím zipem, netrfím zákáčkem. Asi budu běhat s nožem, to tak vidí. Info? Short. Ježiš. Já myslel, že gaz zůstane na tom shortu, že když to plantu na barák. A on jde do plantu. Tak šel jsem čakrýt, ne? No ale tak zpětně z toho longu nemohu zabít. Myslím, že až Mates někoho zabije, tak to půjde. Ale no agenta. Ty vole, oni mají 6 kol. Mhm. Máš 6 kol. 27 v jednom mu dám, ty. Potřebuji něco trefit, jo. Potřebuji se něčím chytit. Aj, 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 aj. A tě preto mám bolí hlava. Na longu minus pade. Jo, to jsou ty granáty do midu. Koukaj to CT, alebo cívky, co budeš? Kdy smouk na midu? Jeden je na plantu. Vždycky jsou do kříže, na tom B. Sound muted. Co je? Takový to Deane ho zabít. Jdem. Prdce, jde holotov. Jde pět. Za! Kostel. Pojďte bombu hlavně. A je to tu. No konečně. A mám málo. Matyáš. Brzo tam pěkně. Banán jeden. CT. Banán ti bere. Dupe CT už. Banán. Janku! Cížky. A já posledně na plentu. Smoke a nevidím tam. Oh. Tady, tam to je! LOL. Musí vědět, vole, kde to je, když si to sám plantoval, že jo? Tremo. Můžu hodit jednu. Nevadí, v kodu. Škoda. Škoda, Mateso, že si ho tam neudrbal, no. O, škoda. Já jsem kokot. Ty vole. Souhlas. Rychlej barák, dolů. Skákal až na schody. Nebo do toho. Barák tam. Ještě jeden. Jde to? Vzal vypo a zůstal tam někde, bude na blízko ještě. Zůstal. Na vypo. Minus barák. Sorry, sorry. Hej, dve, nomé se domluvte, vyrošili něco spolu. Běžte to Ačko, bych si zanímal s tobou. Pachra ten písek, Kasper. To je minus barák. Zabili jste vás to barák, potom nebude, v písku nebude. A už long. Nevidíme nikoho. Začal spáci to. Ne, je v zahradě. Jo, ona byl v tom baráku zrovna, jo. Zahrada down. A je v zubu. Ježiš, já jsem křivý. Za nás. Má 19.
To se nemůže stát prostě. Poprosím odinštalovat všetci. To čo predvádzame? Čo predvádzame? To je ten Steam. A jasné, vyhovorky. Jasné. Máte někdo smouko? Ježišmarja. Mám no. Hoď smouka, vole, short, pem long. Aj, Jankovi voláš. Musím potřeba to rozhýbat. Máj krz všechno, hele, krz všechno půjdem. Já jdu do baráku, no. Já jsem sám, ale teda půjdu řadě, kámo. To je baráček. Ještě neprostočil, teď prostočil, Gaspe. Nekouká, nekouká. Pojďte se mnou, pojďte se mnou. Kam chceš jít teda, do toho midu? No, tak teď už jsem tady sám. Asi mi tahá banán? Tady bejtím, vole. Minus banán. Pozor. Na longu má 9 healthů. A má autolombo, jo, bocha. Jo, šel zpátky na plant, není v knihovně určitě, je na plantu vpravo. Pojď, ale pojď. Tak je tu. Knihovna už. Kukut. Na zahradě dupe. Dobré, dobré, kouku. Skipe. Jo, jo, a já mám v knihovně asi. Bocha, tu zahradu bezpec. To nejpadá úplně dobře, to nejpadá úplně dobře. Jom back is real, no to teda nevím, jestli úplně real. To je pěkné dva, lol. Jo. To nedál, ne. Čau, brátku. Jsem byl při levý straně. Aha, za tebe. A co ten Janek tam dělal? Honkal. Janek to hrát. Krásný svítem. Ho urevat? Kde má 9 furt. Dobrá, nechám. A bombu má čas, mohl by to klačnout takovou. Kde má 9, ten je na hit. Hodně času v klidu. Dobře to volkuje, nezmatkuj, ideálka. To jako vážně? To tě zase blbý, že neví kde. Zakašnu, že jo, máš. No, pěkně. Jak je nenapadlo. Čemu se zas směje? Ty krávo. My musíme smíchu? Toto jsou silné věci. Počuva těma, do toho baráku ho já piknu. Janku, hoď ví, poprosím tě, já ti dám kalacha. Můžete někdo hodit to hečko do midu? Každý kolo tam leze do píče. Já nemám. Já hodím klidně s tebou. Já už někam nejdu, protože je vždycky píčná. Já hodím, já jdu na falaši. A tahám ho do baráku. Kámo, on tam naběhne dole do midu. Na banánu vypo nevidím, bacha, blue auto, obracel to podle mě, ale. To si jo, no, už tam nevidím na kříži. Pěkně. Pěkně, Janku. Jdem tam? Jsme tam tady docela blízko, měli bysme jít. Pouk. Tak, pinča. Je na plentu, no dobrý, ne. Tak, krs nejdem. 3v5, pojďme hlavně spolu, vole. Já bych šel třeba midem, ale všichni prostě. Jeden je, všichni, jak jeden je v blízku. Pojďte všichni, nebuď na tom Bčku. Zase tam si sám ty ve Gaspe, ale. Lid? Ale já. Až se zabijak nebude trade, no. Už má ten písek, vole, zahrada, bacha. Je, ne? Je, určitě je zahrada nebo písek. Já jdu, už hrdu. Jdeme spolu po mě. Čumím doleva dolů do písku. Minus písek. Dobre. Plen čistý. Plen tu na hovno. Kdybychom konečně zavítali do scoreboardu. Haleluja, do píče. Ne, máme to veme. Máš ten Mityáňo, viď? Šmiry z bananu jeden. Já vedu long. Čekuju knihovnu zatím. Barák máš z toho písku, jdeme na ty barák, hele. Koukej do baráku z toho písku, hele. Kaspe. Ježiš, červený jsem. Na longu dupe. Z midu má 30. To bylo. Dobrá, červený. Na longu dvanáct. Zuby. Pěkně. 89, já prostě nezabiju, já byl asistent dneska, normálně tyhle tady. Pohodě. To je někdo drop? Já jsem tady díky dneska. Taky můžu. Díky. Tak mi hoď. Dvou. Leží, jeden. No ten druhý, skipe. Tak si vemte, vy nemáte na gore, ale mám aspoň kalacha a flash. Pok si vem si. Musím, co budeš pikovat teď, skipo? Okay, tak já jdu banán.
Bo na tom jdu čumět, vole, z červený, podle mě. Tam než... Sound muted. Sound resumed. LOL! Nevidím z midu. Longue. Co ke spíčku? Počkej. No short má hity. Tak. A ujebo, a pojď. Na longu ještě. Ten přes ten short, ne? On dobře vyfailil. Tak, ne no. Bude v knihovně. Tak uhni. Není. Je tam. Nevidím, ty vole, co to bylo takhle. Minus. Dobře, Aňo. Plen čistý. Pět někdo čekněte ještě. Ale pitě. Smoukej, plen tu na knihovnu, jo? Down nice. Pit. Dobre, potom... Long class. To je čtyři. Tak jsem špatně slyšel asi, sorry. Jo, no. Ale bude saveovat, jo? Šlo to jakoby k Archi to vypadalo. Má vipo? Ne, M4 bylo. A že ty si nemá vipo? Ne. Ale dva body tam jsou, už nějak znovu přijdeme, ne? Rychle, utěkaj. Vždycky vzadu potom skončíme. Pira, umreš. Můžu vesti, jo. Rychle. A tam taky umřeš. otoč se. Dobré. Chceš dropik? Máš? Dobré. Si to odhlasuju, tak mě naseru. Kurva! Tak kluci, zpamatuj se, jo? Zpamatujeme se, pěkně se uklidníme. Nějaké rady od divákov, Klokso, čo by mal spravit? Vykrutit palce, nebo odtrhnout bradavice? Já zapnu monitor, no, bych tak typoval, že budou tady rady. Co mám dělat, Klokso, aby se zlepšil, hele? Podle těm nejdoprákovi, on už neví kudy kam, prostě. Klokso, pusti tu cecka, tu cigánku, čo máš vedle seba. What the f... Cože? On se dneska se na železniční stanici se spotkal s takovou tlustou cikánkou, co říkal. Ty než to vykoktáš. Tak já neumím česky jak vy, promiň mi. Jste tak aby diváci rozuměli. Ale umíš. Ty tě nerozumí, ty mluví slovensky. Tak to je druhá věc, jo. A ještě ti tam fouká týma pískama? Čo? Čo si povedal? on... Klekso říkalo, že když ona smrká, tak dole pleská. Pedro, jste, díky Pedro za host. Vítám všechny nové příchozí, kteří přišli třeba od Pedra, vítám vás sami streamu, dneska jdem CSko. Potom to bude ještě jeden zápas s divákama na server účtu mým a potom si dám nějaký giveaway o pár skinů, takže tak. Co ten barák šel se fest, nebo ne? Ne. Asi ne. Okay. Koukám ti zatím tu modrou. Je tu smoke, bude v temný. Bude v temný, frér. Máš posunout TSK, what the fuck? Jdem dokřížit ten mid? Jdete skřížit zbraně. Long. Chci boost. Chci boost Gaspé. Pojď. Běž tam ty, já tam nevidím, já jsem slepej. Bo. Tam náš ještě není. Jsi hlupáček, já viděl, že tam není. Tak kde je na tom longu, ty vole? Já prostě nemůžu jít toho zabít. Janku, běž, projdi to na CT, prosím tě, zkus to na CT. Jdem. Kdy ty nahitovaný? Provolkuj na CT, jdem Bčko, pojďte Bčko. Tiše. To jsem nedělal, tak jsem ho takhle upozornil, tyjo. Cipky, ono mě nemůže počkat ten fialový prostě. Nemůže, já nevím gas, proč Ticho. Dva jsou, jeden na pletu, jeden cipky. V chvíli to vyvolkuju, potom pojďme rychlovku. Ještě bych tam nechodil skipe. Já nevím, kde on sedí, ty vole. Počkej, Janka.
Můžete stát do píček chvilku, aby tam prošel do těch zad? 13. Jak mělo pěkná, tak jdem. Temný. Temný ještě. Plantuj, plantuj, není čas. Plantuj. Tak zabiješ, jo? Ty vole, nemá náboje, já se z toho podseru. Plantuj. Vy jste fakt mentálové, přísahám. Tak vole, kdybych věděl, že můžu plentovat, kurva, tak plentnu, ne? Dej se, kurva! A k čemu ti bylo to, že se vyhantil, jenom tak pro info teda? Nebo že se zkoušel hantit, když bys nestěnul plant a byly tři. Cože? Paťa, vyběhněme to bečko. Že i kdyby se vyhantil, tak bys nestěnul plant, byly tři. Nehačte nič, nehačte nič. Po tebe. Nebylo, to byla jediná šance na win. OK, jdu. Nevidím Gaspy. Wow. To jsou mi horší comebacky. Pozdě. Pojď. To ještě na plentu. Tam on i kdyby ho vyhantil, on prostě musel spolehnout se v té chvíli na mě, protože i kdyby ho vyhantil, tak by to nepomohlo, protože by nestihl plant. City. Nemáme se. Zhele, jste si. Vodu beru. Mám... Nice. Poslední je tam. Ještě tam asi taky. Možná, za autem, není? Nehybnu se zatím. Jebe ti! Hrál jsi do Wild Mind? Nehrál a ani to upřímně takhle neznám, jakoby, že bych si představil přímo, co to je za hru. Znám ten název, ale nehrál jsem to a nevím ani, jak to vypadá takhle z hlavy. Good luck s Gaspem, no, no. Musí ho tahat jak bandrák. Ale tak těm chtěl mu dát hlavu. To je sejvným, to nemá prachy, nechoď tam ani, neskoušit tam. Rozumíš? Můžu hodit jedno. Nerozumím tomu. Aký kalach hodím. Má to dost. Není potřeba. Máme šeci, Rigokos. A i na další kolo máme šeci, okrenka, spa. Kolkso, co ta cika? Giveaway bude po, respektive, jak to říct, bude na konci streamu a bude to giveaway prostě o skiny v CSku. Jaký přesně to budou, uvidím ještě. Baráku. A blízko. Aha to? U temnýho táha to zase M4, možná půjde. Ten mech je strašně OP, tak na blízko, tyhle. Já jsem doufal, že mnou prefirem padnu, trefím tu hlavu, že to tam nechám pušit jeden spray. Nějak to nepadlo. Kaspek knihovna. Minus. Ještě jeden tady někde může být, ne? Může, bude tu. Tuhle ty dva hrou po mém Bčku už. No a plenty je vzadu radši. A na čas 3v2. Pacha na baráky. Co to má ten dement? 4v2. Pokud máte ty, čo máš? Toba červená. Červená, no. Já nemůžu čísla, když jsem... Lol, 27 v 1. Nebudal ještě čísla. Jo. Jeho nebyl. Umím do dvou. Dohodnuté? Mám se dobře, děkuji za obtání, děkuji za obtání. Co tak, kdy končí stream? Nevím, uvidím. The bomb has been defused. Pěkně, pěkně. Nice. 4 kola už jsou hratelný, ale ještě to jenom by bylo ideálka, jako. No to musí být ty kokosy. Nějaký tropeliňo, od nějakej no, nohy. Můžu hodit. Máte? Děkujeme. Ten barák je strašně agresivně, ale když tak ne, to se nemůžu podívat, jestli ho vzít někdo. Už nájí 3. Gaspy, běž tam s ním, prosím. Jen kudy banán? Na druhéčko dovedu. Jo, potom koni, jo, potom mne koksy. A proč jdu sam do baráčku? Tyve. Mok banán. Leš. Leš. Kde jsi ho dal, kde? Na lombu říkal. Jsem říkal lombu. Modrá by měla být furt jako peška. Ty kokot. Hází to kde vám logo, můžete probíhat video, no. Kde byl na tom Ačku? V pitu? Jo, určitě je tam. Barák down.
pěkně. To by mělo všechno sáčko. Long. Pojď. Já no už. Ještě CT půjde, hej? Plen čisté, jo, poslední kolo na často run. De- 10-5 není až tak špatný stav, jako to by se hrát mohl rád, ale přišlo mi, že byl až moc suverén, no to abychom to nějak uhráli. Ale uvidíme. Co jsou ty pistole? Na longu zbo. Musíme vyběhnout, máme kill. Je v tom knihovně. Pěkně. Jsem zkusil, jestli já jdu neurvu. Já tam myslím, že je přímo na longu, ale nevadí. Krásně jsem ho prskal. A mu asi co zbyde. Nebouchnu? A tak bouchnu. A nebouchnu. To doufám. Chcípni. Aj. Já bouchnu. Já jdu B. Jdu A. Cokoliv jenom ne B. Jojo, jdeš na B. S předem nespecifikovaných důvodů, já s někde nepůjdu. Já na půjde se mnou. Já bych nechtěl toho půjdu nějak. Co mám zjít, barák, jestli nebude kluk z barák. Jo, já se čekám, začkem, jestli půjdu. Jdeš barák. No, všechno je klasický. Jako, smoker jiný nám jdu. A pak to obíhám, bacha na Bčko, bacha na Bčko, jo? Já dostanu zase. Máš nějaký flash od nich tam je. Aha. A ty ho vedo, vole, něco řekni. Tak plen. Jeden sekund mi tyšně. Na blízko, napravo. Pěkně, jeden půjde z banánu za chvíli. Ještě tam, jenom dva na plentu. Hore je. Hore, hore. Stěl ten gasp, to je střel pod něj. Temnej, dva já. To je piči. Ale... je bytí. Kožem na koště. Tak to bytí. O, škoda no. Tak ještě ne, nekupuj, nekupuj nič. Nekupuj, dáme bejt, vole. Jaj. Máte jste silver vac. Vy ostatní nič, nekupujte. To len silver může. V kterou já jsem brokonice další kolem, to je fuk, že jo, já tam jsem nablízko. Dobré. A forcujeme potom. Běž na to Bčko. Si koksi. Aha. Teďka nám je tyho, bacha banán. Bacha nám. Tak asi já nevím, jeden jestli přes molotov nepůjdou, ne? Sound muted. No baby. Jsme tam. Mid. Jeden, jenom jeden. Hodně. Je vody. Jeden boiler má 10 roltů. Laguje jeden na červený. No za 90 jenom, že prostě chcí nějaký... ten růže. Tohle to nějak laguje. V vodě ho máš, Janko. Jaký atmaka si mě přidá? Nechci atmaku. Pridaj si ho, ty kokos. To je force? Ne. To je fanoušek. To je force? Jo, force, ano. Ach jo. To pro. A fejkujte, že máme pištole, hej? Tyve, to je... OK. Normálně... ukáž no sa... To je úplně bullshit, tohle. To je úplně bullshit. Vám, že hned dostanu hlavu, jak tě kde ukážu, ale... Neukážu, ale ne. Lock? Slyšíme se? Don. Halo. Ano. Doufám, že nám to nepadlo, měl jsem chvilku lock. No, to tam. Jasně, já zatáhnu sem. Zároveň, dobré, hej. Dobré, moje. Smoke? Máš tam vás nebo zároveň? Jdu. Janko, berem ti to zlava. Jo. Takže jí byl? Už voda asi. Kurča. Tak jo. Jsou na bezkoli. Našel vodu. Pěkně po mé. Za dvojkou. Vyběhl mě, za novýma. Ještě ti jde vodu. Voda. Co mi to nahulí? Šel doprava. Banán jde druhý. Má 50 dole, napravo. Pravo, koksie. Já vám.
Už banánu, už na blízko. Klok se odsmoukovali. Víš o něm nebo ne? Z banánu, kluk, z banánu, vole. Voda. Oh, generátor. Neeeeee! Jsi tam nabíhal s tím USPčkem zrovna, ale jaká škoda. Oh my god. Tam škoda, že mě nikdy do piče, už neměl náboje? Jo. No tak jsme ztraceni, jo. Jo. To jsem měl zabít, to byl easy kill, tohle. Mid. Dva. Mít něco? Na slepým dva blokovně. Zase k midu. Ještě tam byly jeden možná dva. Na zahrádce. To mám 30, já to nemůžu. Minus ta zahrádka. Kokos. 21 len dostal. Ide mu B. On čeká u hlavičky, ty vole. Ach, jsem nás bez kalacha. A jsme. Opa. Kdyby si ti flipnul v Safari Mesh, ale Safari Mesh Shin Knife se mi nelíbí vůbec. Tu moje na Bčku jeden. Obecně. Sound muted. Sound resumed. Pozdrav. Bčko. Ok. Jako fuck. A smoke. Dostavil. Jeden. 20 sekund. Druhej jde. A Bčko zleva. Už je na plentu zleva, Janku. Dva jsou tady na B. Možná tři. Všichni tři. Bežím. Za dvojkou, koksi. Na čas, 10 sekund, 10 sekund, na čas to zkus. Nemůžu. Kostele, napravo oba. Ticho. Já se nemohl, když mě šli zprava i zleva prostě do píče. Nevím vůbec nic trefit, jo. Schovat chvilku. Tak, škoda. Comeback. No, comeback možná. Jsem dal horší comeback. Tak. Počúvaj ma. Kloxino. Jo. Povedz starej, nech ti zasunie teraz análny kolik. A predveď ty kokot. Takú excelentnú akciu. OK. Budeš čekaj čokli k tomu, ty vole. Kúpim ti nové disky. 20, ale. Toho. Z dálky na banánu, hej. Aha. Na blízko běží. Spout, kde? Nemám, mám jenom flash. Zakamet. U auta je? Počila si, no. Když mi vedu 14-5 a čupí to, tak to mám rád. Na midu jeden. Co je? A jdu kroky. Mít proběh. Já to prostě jako chopím. Dva dostali zapade. Máš smoke? Máš tím short? Ještě long. Na shortu. Jde na longu. Koukám ti barák, ber ten short. Long, dva long. Dva long. Ok. Short flash nejde. Down. Dva ještě jeden. Dva je long. Třetího jsem nedal. Bomba na longu. Jde do A-plant. Jeden půjde short A-plant, ticho, short A-plant. A-plantu oba. Jde. Jaké má číslo? Mě to ví svoje, Aňo, prosím. Kokot. Cože? Přesně čekal, že jsi v tom písku.
Tak však ty vole, tam byl třetí, že jo? Můžu hodit jedno. Hodit bez toho? Nebo dropnu jedno, jo, jeden jako bojka. Já jsem OK. Na káčko leží, bojemko. Já si ji vemu, já ji použiju. No, buď tak dobrý, ty kokos. Za to disky nebudu. Půjdeš na nic, bacho, banán. Ok. Barák mám si dávat, bacho? Ne, že jsem nic nešlišel nic na půjdešný. Spíš ten banán. Je tu? No jeden tam je na tom sekmeru. No, on je smoknutí to, jo? Oh my god. Dobre, zaťahneme, hej? Mhm. Pošnu. A, to si nemusel. Dva jsem tam. Pojdu, ba. Foxy zales asi do plantu, on byl nejlepší. A vyzkouš jeden? Jeden pomalý, kuna. 50 sekund na čas. Už už smoknu. Ještě budu gaspe, hej? Obdu. Zalesi, zalesi. Dvaja, traja, traja B. Nahitovaný. Jeden jim zase kre zádo určitě. Čas smoknu, nermit. Sound resumed. A je nechci dostat do zase CT. Spašuju vodu. Má oranžovej. Nice. Ještě, ale ty je, vole, určitě na plentu. 10 sekund na čas. Ještě. Pěkně, 5. No jaňo. No tak sorry. Ten to je jedno, výpo prosím. Výpo jedno zober. Dobrý. Každý kolo dobrý. No troška má očka boleli, ale... Out? Já potřebujem. Já drop. A jsem byl jako vytrženější, už ten druhý tam na mě čuměl, ale dík. Já jsem jednou no, koukal jsem jednou sem prostě. Hodím Majku asi, kde jste? Ne, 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 oni jsou vzadu. Vytečné. Ani raz jsem nezobral. Nikdo? Minus Smith? Majnáku? Ne, asi ne. Berte to ze zadu, berte to ze zadu, ať nám je to gaspe. Jdem ty pro potom je rost. Já to postavím. Info, info? Dobrý, máš ten? Ještě ti barák. Sakám ještě. Skáčou sano. Jeden je ta jeden sano. Barák. Ne, taky je tam ty vole. Tam se byl baráku. Tam šel? Na schode skipe vlevo byl. Jakoby zpátky k T-house, ale nevím, nevím, že vyjde kolik. Já čekuju ten barák. Pěkně. Tyve, co jsem to zase nedal. Taky nevím, já to taky nevím. Jenom na radaru. To máš Elia. Dík. Sral tě, Bík. Nebyl. Pojď je zaber. Kloksátoro, zaber. Flipmaj v Crime Subweb, nevím jak vypadá, takhle slovy, to je ten červený. Jestli ho tak asi nejmyslí, jestli by ten žlutej, ten Tiger. Ale děkuji za nabídku. Pardon, blízko potom, ale děkuji. Sound muted. Sound resumed. Opět posuneme do TS-ko, co to mu šibe. Lol, já ho nedám, vole, já si zoomnu. Sound muted. Na OBS-kom všechno v pohodě. Zobrazení TSK. Jak to myslíš, Terko, jak posunutý? Jako zvukově? No, BSK to v cajku. Bude to z toho barák. Ne, prostě. Dva tam jsou. Na midu už. Pěkně, pěkně. Short. Jsem neměl vůbec co tato flash je, to byl největší kram, který jsem mohl udělat, jakože. Hit. Na
písku. Pěkně skvěle bot. Nice. Tam jedu. Dada! Šok! Jdu dva z dvou, jedna, už ne. Jsem se zapotil. Pěkně, pěkně. Už hodit. Já potřebujem, aby jsem mal. Děkujem. Uf. Zahodím flash na spawnu. Nečakali, že jich. Vidíme kloce Gaspa a Janka jasně. Dvě dunky na dvěma, what the fuck. Furt to vidíte? Já to klidně vypnul, mé to TS-ko. Ječko něco? Stahu? Prašá nic. Já chápu jakou obrazovku, já tady koukám na OBS-ko, z mě podle to je normálně, já se podívám potom. Já to mám miniaturu toho OBS-ko, už to nevidím pořádně, já se podívám, až bude čas. To zatáhnu, hej? Jdou to asi, dva jsou tu. Stane z longu. Já vidím. Zapaluju. A dobrý. Dva jsou tu. Jo. Pokraš mid? Nemám. Já už nejsem na midu. Bude fake jak prase. To je fake, pojdovám, no. Jeden to jako že furt dupe, ale nemám. Mám no, už vám to smouknout out. Ne, stavu. Nemluvte to. Slyším, že mi to vlastně nedete. Je tu jenom jeden. Dupe na banánu. Smoke mid, teda flash. To byl můj. Tahoval Gaspe. Smouknu ten mid clock si uhni. 35 sekund, ano čas jedem. Bčko. Bez toho oba. Dobře. Dobře, dobře. To leď. Málo HP. Píše? Voda dva voda. Mám bombu. Ne. 10 sekund na čas. Banán? Nevím. Já mě nejdu. Až na plantu je, na B, na A. Mám tady bombu? Je, jo. Kalacha prosím. Vždycky mi zůstává ten jeden frén na zádech. To už je několikátý kolo, tak kde ten Deagle? Krásný Gaspo. Díky hoši. Pěkný lucky kill 2, no. Už hodit. No to je OK. Ty vole, další si mě přijel, co to je? Prostě tě zbožňujou ty kurvy, no. Ale to nejsou vodních, ty úplně někdo cítí. Ze streamu asi ne, kdo asi. Jo, vlastně. To je vůl. Kaviárový tousty. Na midu rychlej banán, běželi dva, jo? A falešný už vlacha. Zatím? Second mid. Zatím dá ještě Gaspe, hej. A jsme úplně na modrý. Ok. Lol, čo mi jde. A je to. Už to taháš. Piče, lebo jsem ho chtěl vybehnout. Jeden od banánu. Daj kroky, je to Bčko, pojď. Hoří! Ještě ne. Už jo. V kostele byl jeden, jo? Jsem pár záda, jeden flare. What? Tak kam zmizel z toho kostele? On flash, když tak jeden. Hoď to tady před. Bývají bustnutý na tmavej, tmava hore na nahoře, bečku. Nahoře, dozad jsem dostal, jáš pík. Já mám to dostal dobře. Jo, je takhle rychle, jo? Ne, to nebyl on. Ne, to byl jiný, ale tohle. To byl jiný. Odkud jsi tam vzal, ty vole? Od něco skipenu. Nějaký, no nějaké dropy. Jo. Jánek to hrozně pojebal, no. Jo. Já jsem mekal to barák, vem toto. Řekni tam něco tý kočce, jestli tam štěká vzoru. Jaspe. No? Kudně se tady přiská. Jsem mrtev. Nemůžu. Ne, ještě, pár minus. Mám jdu pro bílá jenom. Nevidím mid. Musím dobrý. Můžu spodního jenom. Nice, Mates. Musím zpátky. Jsem měl lock, tyhle. To či jeden hit a bylo by poměl, měl jsi si netrefil. Mid? Už je na červený? A nevidím. Dobrý. A je Selia. To byl zo.
Dalšího jsem tam neviděl. Jeden bečko produkt. On celou dobu čupí prostě v tom baráku. V baráku možná to volku, já nevím to jistě. Zoomuje na hlavu, koukej ten Gaspe, hej. Dobre. Pojďme to volkovat k tomu balkonu, bacha, chlapci. Smoke mě. To bylo ze spadu. Na banánu. Půjdu banán zase asi. Nekoukej za těma cívkama, zoomuje. No, neboj. Něco flashuje asi. Spočil flashnou. Stahuju koksy. Je ve vodě, to je zajímavý. Drž to. Jeden banál. Musím po. Dva ve dva, jeden byl fun. Po banánu. Jo, on zalaguje. Jsi mi možná reci slovo. Ty dvě poslední kola, to by. Ach jo, tak co po to bylo proti nám. Sound resumed. Tak co, byl to nějaký global? Či? Ne. Ne, bylo to 50-50. OK, ale dík za hru, já mizím. Jo. Já taky. Čus. OK, já se přemýšlím teda na svůj smurf a dám jako hru s divákama. Dejte mi minutku, já se rychle switchnu účty. Asi má tu login, tím ještě někdo psal, no to už odpírat nebudu. Názor na Mafii 3 nehrál jsem ji, nemám ji ani ještě. Ale chci si ji kupovat, ale nemám ji, takže nemůžu říct názor. Tak já se rychle relognu. Tak to má heslo. To je dobré. Tak. A já tam se 200 žádostí. Fuck. To ještě nějak promožu tady. Moment. A dám nějaký hry s divákama. Jak to udělám, tyve? Zájem se na mě připojit přes nějakou skupinu. Nebo něco, jsem nějaký skupině vůbec. Nejsem. To se asi úplně nepřipojíte, no nevadí, já tady vymožím nějaký ty žádosti, já tady mám místo. Kdo po mi spamuje. Dement ten gestuje. Má dement. Tak já tady trošku promažu a hned vám dám link na svůj Steam účet, ať si můžete předávat. A ať si s vámi můžu teda zahrát. Strašně moc tady to mám, strašně moc. OK, tak moment, já si mnou ten Steam profil, ten link, ať si to můžu poslat. Tak good. Steam community. Tak, minutku, rychle se relognu. Majky s tebou už jsem hrál, ty rozhodně přednost nemáš, jinak samozřejmě Saboje, se kterýma jsem ještě nehrál, tak mají přednost. Pokud si chce někdo ze Sabů zahrát, tak napiš to do chatu, ať si to všimnu. Každá Majky, sorry, s tebou jsem hrál posledně, tak když tak zase někdy jindy dáme. A jinak vám dávám link na svůj, nebo já ještě počkám, jestli někdo nenapíše ze Sabů. Jestli chci strašně na záchod, ale strašně, já potřebuji na záchod, rychle pište. Lebo to nevydržám, kokos. Ignore all dávat nechci, protože nebudu mít lidi, kteří pozvou na road tu ještě. I když jste Sabové hráze sama, tak vás teďka brát nebudu, protože sám už jsem hrál, teď si dát šanci některým jiným lidem. OK, to už jsem tam musel být, kdybyste nějaký se brát, tak by už napsal, takže já vám teďka hodím link na svůj Steam profil do chatu a vy si mě přidávit, já prostě přijmu 4 první žádosti, které tady uvidím a... Prostě tak, takže tady máte Steam link. Já si ještě skočím na záchod, zatím se připravte, já vám pošlu Steam link. Pošlám Steam link za chvilku, o mléku, jež dal donate 100.
na nový kondicionér pro tvý ofinku, moc děkuji. Určitě se ho koupím. Každopádně, ještě jsem neodešel. Skočím se na záchod a potom vám hodím link na svůj Steam profil. Každopádně, omlajkuješ, děkuju, ale stejně si debil, no takže asi tak. Nic, takže jsem tu. Jsem tu. Tak, OK. Já vám tam hodím ten link, ať máte to, já hodím asi mé do chatu, ať, nevím, ať nemusím vytvářet nový okno, nebo jako to spravím, já hodím ono mé do chatu. Tak a prostě vidím to tak, že prostě první 4 žádosti přijmu. A tak to jakože bude. Tak. Ve čtvrtek můžem. Killony streamy se šoupají, jestli si to všimnul, najdu to tady píše, streamy se šoupají od tohohle týdne na středu. Ve čtvrtek už streamy nebudou, budou streamy ve středu vždycky od 7, takže jedně ve středu. Už tuhle středu bude stream a ve čtvrtek nebude. A takhle už to bude teďka nastávat, když mám ve čtvrtek blbě školu a nemám prostě kvůli tomu vůbec chuť ani streamovat, protože mám dlouhou školu a je to docela únavný, takže jsem se rozhodl, že šoupnu na středu, že to pro mě bude lepší. Kup si DX Racer. Prečo? Tak. Tomix první. Epix. Musím refreshnout. Pipik, Slimar, OK. Šup. Pomestíme. Slimar a ještě jednou. To je zatím Pepix, Tomix, Slimar. A ještě jednou beru, takže čekám. No strašný bordát, já mám opravdu lika 200 invitů a vždycky se v tom vyznáte 50 tisíc let, ještě že v tom Steamu funguje CTRL-F normálně, protože bych z toho opravdu asi úplně nadšený teda nebyl, jakože, co si vám povídám. Tak ještě jedno hráče. Ještě jedno hráče a poslední půjde... Mirilek, OK. Tak good, týče jsou popředávaný, tak já to tady zapnu. A Grontex 8 zajel odběr, díky moc, věřím, že stream baví, samozřejmě máš v dispozici moje dvě magické emotikony, máte DJ, máte logo, doufám, že si je užiješ a stejně tak, jak si užiješ neomezený chat. Těma sebama mě všichni strašně moc pomáháte k tomu, abych třeba udělal další ty emoty, nicméně momentálně bohužel nemůžu, abyste si nemysleli, že na to nějak kašlu, je to z toho důvodu, že mám zatím málo sebu na to, abych mohl přidávat další, takže tak. Tak jenom byste byli v obraze, Pepix a Mirlek. Tak pojďme, doufám, že to nebude dlouho trvat. A moc děkuji. Tak šup, doufám, že budou borci rychlí, nebo teda půl hodiny se připojí. Tak, jeden, fuck. To bude remix zase, to bude remix hrát, ty jenom. To mix. AKčko, OK. Tak šup. Limar, Mirilek, pome.
To je docela smurf, no, to bude docela smurvra. Tak nám chybí. Mirelex je offline, nevadí. Další žádost nám od Kuby, takže Kubu vemem. Kuba TV, protože Mirelex šel offline. Takže nevadí, naštěstí máme tady náhradníky. Tak počkáme, jak jsme tady refreshné a už snad teďka to vyjde. Já jsem si říkal, že jsem jakože voraz. Když pak ještě, hele, dneska asi už nepůjdu. Každopádně ve středu třeba zase můžeme dát nějaký hry se savama. Uvidí se, a dneska už nepůjdu, dneska dám potom jenom ten giveaway a tím to asi dneska zapíchneme. Grontex příště dáme určitě, ok, budu si tě pamatovat, teď už to řešit nebudem, už to tady mám popředávaný, sorry kámo. Tak ještě se rychle domů na mapě, doufám, že to bude rychlý, protože Miráž. D2 Mirage Office. Office nechci. Ferno jsem teď hrál. Dáme Mirage jako Office, ty vole, Office ani Mility úplně. Jak to říct, nehraju velice často, takže dáme Miráž. To bude asi taková Office Assembly, tak kámo, tyhle neděj si mě blbou srandu, nebo tě tam přijde mé proplesknout. Tak šup. Ani ten nůž mi nedá, tož aby se mnou hrál. No, jsem hajzel. Ten nůž bude jenom pro savy, hele, a tam bude mít šanci každý sub, takže prostě třeba tě padne, viď. Třeba ti padne. Jinak teď mám, my psali znova z Drake Moonu, takže je docela reálný, že zase bude podobný stream jako byl posledně, že budu zase nějaký skiny navíc na rozdávání, což si myslím, že mohlo být docela dobrá zpráva pro vás. Tak šup. Ty ve, to bude hrát proti Lemkům nějaký nebo Eaglům. Se Silverem a s AKčkem. To bude zajímavý, no. To bude zajímavý, ještě přitom, jak mi to nešlo. Tak, to je very funny. To by si byl hodně na... kdyby to padlo mně. No, tak to bych to asi nedal, bych to asi ukrát, ale nevím. Jak dám sub? Sub máš... sub je pod streamem. On stojí nějaký prachy, tuším je $5. Jaký sport preferuješ? Já mám nejradši florbal. Florbal a... Florbal a schytal jsem fotbal ještě, ale mám radši florbal. I'll wait here. Já se nejde přes ní. Zase jsem to nestihl, ach jo. Matez, doufám, že dostaneš God Safari meš, kámo, nestraš. S tím nestraš, jako no. To zapli. Jak se můžu zapojit do giveaway? Hele, do giveaway budou zapojeni všichni, kdo budou víceméně v chatu, nebo aspoň do části z nich, někteří budou jen pro sebe, někteří budou jenom pro... někteří budou jenom pro sebe, někteří budou pro všechny lidi, kteří jsou v chatu, takže tak. Záleží, co to bude za giveaway
A to vždycky řeknu až před tím giveawayem, takže teďka momentálně to ještě říkat nebudu, už potom. Giveaway bude na konci streamu. Tuhle hru jestli vyhrám, tak bych mohl dostat rank up, ne? Tam na tohle tom účtu, tyjo, jako se severu, jako kdybychom to vyhráli. Proti Eaglům. Z mého pohledu jsem na tohle odmízel. Nevím, preč on mě padl. No co, plápula mno tady, ty vole, nemůžu s tím nic dělat. Čau. Nar. Čus. Co dáme? Bčko? Či? OK. Tak my nezastavujeme. Tak jsem zvědavej, to jsem fakt zvědavej na tvoje hru. Auto. Oba plant, jeden. Za lavičkou. Plantu props. Kuchyně jeden. Mám šok. Yes. Kuchyně. Apsi, apsi, apsi. Z kuchyně vyskočil. To je apart. Co dobře vyfejlo. Jsem ho totálně podělal dozad, tyhle. 55 ve 4, já jsem ho měl trefit do hlavy. Prostě odsaz. Povedz čučorietka, prosím. Nie je problém. Tak eko a pak koupíme, ne? Další. Zkusíme to regla, jestli něco nepoštěstí. Nějaký nápad, nebo zkusíme piknout? Ne, počkal. K. Předtě nejde, podle mě. Jdeme podle pod balkonem. On nás v sobě chvíli výběř tady dupem. Tu hlavu stejně ani nevidím, když tam půjde tvé při svým zraku. Jen do schody. Schodu, ne. Jen do sandwich. Já bych to teď. Plantuje, ne? Pojďte spát. A pod schromou, u Tetrisu. Já zkus to Bčko rychle. Ačko už tohaj. Má 6 HP. Tam podle mě jít na to Bčko, to byla podle mě nejlepší šance. Už to vidím, jak dostaneš karamby do playera do ruby. No to asi ne, no, ale jako pěkný by to nebylo. Jaký skin se ti nejvíc páčí na karambitě? Hele, nevím, nevím. Přemýšlím, já taky ty skiny, jako já vím, které jakoby to, ale nevím, jak se jmenuje, okej. Takový ten černý, já nevím, jestli to je, nevím. Jestli to není Night, nebo jestli takového netuším, prostě černý, leská černá taková. Jeden short. Short down. Co? Co GG no? Tak
nic, no. Co se zdá volné, ty vole. Mít bílej ručník, tak ho vyhodím jenom z těch dveří, ty vole. Tak asi začneme hrát, ne? Já už lepší nebudu. Já bych šel rašel under a konektor. Já dobře si šel. Tak jenom, můžem. Konektor jedem. Laguje. Dva tam. Tam třeba buďte tyho. Zkusím vypojit něco piknout. Zase z toho Bčka, jestli nevystřem Flera. Dragon Lord bych prodal. Vyběje, že nemám ve stolmu ani pistole, no, já to beru na disk, prostě buď piknu nebo chcípnu, no. Asi mít, no, a tady blbý, že naši tam vůbec nejsou. Vlastně se to mluví kdekoliv. Na schodech je. Zkusil bych Ačko. Kde byl? Byl konektor, ne? V konektory. Já se podívám s VIPem. Jako schody vypadají odsud čistě, no ale nebudou, to na tebe čeká. Schody nic. Flashu jakoby na plant, já se vykouknu z toho pekla. Možná... Já vidím. Na plantu, přímo na plantu. Takže beru United. Hele, podle mě to potřebujeme běhat. Já to potřebujeme běhat, tak já to nevěrem. Názvy Amy tuhle ty. Že možná to Ačko rychlý. Jo, pěta, pěta. To je podle mě jediná šance to prostě uběhat. A mě nezastavit, aby to všichni peklem. Flashu. A tak se mi dávají bota, kurva na site. Zakraje robot sem jen. Jungle. Já nevidím, vole. Na tečku. Už teda na Ačku přímo. Asi sneak good. Levo na blízko, no, to pekla. Teď se prozradil. Až nějakou s divákama, rád bych si s tebou chtěl zkusit hru, jaký to je hrát proti profíkovi. Proti profíkovi to by si musel nejít zase někoho jinýho, ale teď zrovna třeba hrát hru s divákama, že jo, takže. Tak určitě jsem tam dělám. On je už nablízko pod tím balkonem. Skoro, byl slyšet. Já prostě každý kolo dostanu od toho Dave'a, tyjo, jednotku. Já jsem viděl, no, jsi měl smůlu, jsi dostal do toho smouku, ne? Teďka. To zkusím pomluvit tím Andrem. Jdeš tak boostu. Budu v konektoru určitě. Má, tak nic. Má 70, pořád kouká. Dole, Peter. Short jeden.
Kde jsi s tou bombou na midu? Mhm. Pod na šertu. No dám. Pipo. Na šortu je vypo. Pustěte se do toho okna. Kde? Minus 50 v ladder room. A secret. V okno. S tobou můžu vzít, no jako. S tak tady má smysl volkovat. Sekund. Někdo kuchne tady. To bylo jasný, mě to bylo jasný, to nejde. No, já jsem nechtěl pouštět. A já jsem to čekal, že tam bude. Jsem se nechal málo času. Asi máme ten plant. Konec, jsem agent. Já bych šel dosázet smoky na Ačko. No, já nemám žádný, tak klidně házíte, jestli umíte. Okej, okej. Hodím na jungle. Půjce, okay. Ještě naházej, počkej. Až vyprchá smlou. Vy na 30, chodím. Na schodech jeden. A zase prostě. Schody. Pojď plantovat, plantni to. Konektor. Čekaj. Můžu se nacet, to nemůžu. Jungle. CT down. Jungle nebo konektor, fakt? Jo, poslední. CT byl. Ticho. Jsme asi kuchne z těch schodů, ty vole. Prošel, má 50. Škoda. Podle mě tam byl od začátku, ty vole. To si, když jsem zabil, tyž frajera. Jo, já jsem myslel, že se hitnul. Ne, já myslím, že jsem slyšel z jungle potom to týpka. Ok. Sir. Jdem to Bčko s nákupem. Zjistím, jak na tom jsme. Rage, nemám rage, v klidu. Ej, ale pojďte všichni tady, když se něčem domluvíme. Ne, já půjdu přes tak, short. Tak teď už je to jedno, ať běžte, jak to je. To je pomalý. Smoknu short. Tam nejdu. Začně pomalý. Co na pln... Víš ty, co... Kupím. Jo, na nás, pod se dát, no, jestli. Do hajzlu. Tebe, sorry. Pěkně. Tak jsme na scoreboardu, no. Ještě tak 4 kola. Comeback jak nic. Zatečka, easy. Pojďte mít smoknu konektor. Short.
na kterou jedem. Tam čeká jenom, až tam půjdeme na CS. Na levou úplně. A v konektory. Já nevím, kde je, počít. Ještě jeden konektor vpravo na blízko. Tady asi nemá smysl chodit eko, já to nemá beru. Potřebujeme kola. Nebo? Pojďme jako jednou, ale ne. Ne. Jeden krosnul na schody. Ale co mi dává pořád? CT a side. Mám psa dobré, děkujem. Konektor down. Schody. Jeden. Minus 60 na schodoch. Půjde konektor. Poslední málo. Cože? Přecitnul. V tom pořád kempí ten borac. Má neko. No to risknu. To Bčko vyšlo, ne? Nedáme ho znova? Jo, rush B. Já půjdu přes short, ne? Se vojzlu na jako chudák, ty vole. To vykuchaj, na hlavě. Nevadí, v klidu. Jsi s náma hrou. Jsi s náma hrou. Zas tam bude určitě. Asi. Zasadu. Ačko dal. Na plentu. Ačistý. Teď jak jsem se skakoval.
Já jsem to říct takhle, že se všimnul, že jo, viděl, no. A škoda. Škoda, že měl trošku lepší timing. No, tam vyjít do boku. Zkusím si to Bčko, on se tam docela věří, týpek. Tam se dají vyndat oba. Stačí pěknou to jedno a potom si kde ten druhý, no. To bylo blbý, že mi týpek hlásil, že je v kuchyni a on byl na plentu, no. Jakoby já jsem si počal, že tam asi bude, ale... Měl jsem tak naplno. Teď už slyším, že bude vypadat jako rush, no. To jsem nechtěl. Co na ty spawnu, jo, bacha už. Docela v pasti, no. Možná si nešel to Bčko nakonec. Pojď to B, zkusíme to. Už mám zada. Short. A shortu, no, jeden. Nabydlava, mířil jsem mu na ní. Jak to jde, zatím dobře. Tak pojďme comeback. Můj deagle teď všechno zachrání. Spíš tvoje P90. To asi ne, no. Půjde ten mě. Mokul konektor. Strašně blokujem, tyvo. Tenhle borec. To byl base smoke. Down, jeden up si, pomoh, pomoh, pomoh. Ze shortu. Ještě jeden spí najty. Sorry. Konektor. Na miru. Neslyšel teďka. Jde na miru. Půjdem to bé. To hodím do rohu. Na shortu, nepikuj. Na 30 deltu. Na shortu. Ještě jde. Prostě na nějakou... Nějaký tech, no, nebo něco, prostě nablízko. Jsem říkám, úplně není ideální. Duáčku. Hele, jsem na smurfu, proto nemám knife. Knife mám jenom na mainu. To je asi jedno. Nemá nic. Gear up. We're going in. Nice, my bot. To nás se nespasí. Kroky před B. B dáš po mě. Jsem na ní mířil, ty vole. V pěti. Má 20 veltů.
Prostě já mám 75 pici, tyjo. Tady má 20 doltů. Lavičko. Pěkně. Má 70, lavičko. To je zadu druhý. Co rektnu? Aspoň tam není to nula. Já jdu zkusit jednou under. Ach jo, tyve, to je hra tohle. Tak tohle není úplně smudu hra, jakože, že jo, tohle. My teda. Bčko jedno. Kor 2. Je zborci, dík za hru, hele. Mějte se, čus. No, čau. Tady jako je blbý, že nikdo se pořádně nepokryl nic pořádně, no. Že prostě mohli chodit odkudkoliv, ale to je fuk. To je fuk, já tady šel s tím, že to asi bude takový zajímavý ten mix ranků. Každopádně. Každopádně, my to teda ukončíme tou notou, kterou jsem sliboval, a to giveawayem. Já jsem musím rychle relognout na účty. Zatím všichni, kdo jste tady si připravili, nebo kdo chcete teda samozřejmě získat věc z toho giveaway, tak si připravte s linky, vaše trade linky nebo linky na váš Steam account, ať to máme když tak hned ready, ať se zbytečně zdržujem. Já se tím lognu na účet, ještě skočím pro telefon, protože to musím potvrdit. Tak, Steam. Tak, good, to by bylo. Tak já si ještě něco mrknu. Jo. Good, tak zapínám CSko. Mrknem se, co mám vůbec dávat dneska. Co budeme dneska dávat dnes vůbec? Pravděpodobně dneska půjde mezi Sabienom. Uvidím ještě jaký. Tak šup. Tak co padáme, co padáme? Jak jsem řekl, asi na Redlands, nějakých 7, ne? A ten Hyper. Jsem řekl, kolik to stojí. Knife Hype, dneska ne, dneska knife nebude, hele, dneska knife nebude. 7,50 Hyper Beast. Kusí třeba ten Elite Build. Elite Build stojí Vipo 5,20, ok. Vzhledem si prvního ten Elite Build, ten bude pro všechny, tenhle skin bude pro všechny, stojí 5,20, je to minimal wear a jsou tam nějaký 3 samolepky. Můžu se podívat, co je za samolepky. Čekaj, to tady jde napsaný, ne? Či? Sticker Olofmeister MLG, Columbus 2016, Dennis MLG, Columbus 2016, Fnatic MLG, Columbus 2016, takže tak. To jsou 3 samolepky, které na něm jsou, takže abyste věděli. A o tom si teda dáme první, tak kolik posledí samolepky, ani nevím, tyhle. Kolik posledí samolepky tu ty? Čekej, zjistím to na marketu, či. Community market. Kolik si jí samolepky, já jsem samolepky nikdy nehledal, ty, takže než to nevím, to bude teda co 10 let, teda, ale... collection, Columbus 2016 tam bylo, ne? MLG Columbus 2016, Legends, Challengers... Vůbec nevím, kolik to stojí ty nálepky, nevíte někdo? To mi se docela drží, vej, tuhle ty, koukám, či? Foil, ale tohle není foil, podle mě. No, to tom dáš nějakou cenu, prostě tomu vypu ty samolepky na tom, takže tak. A o to se hrám jako první, pá teda takhle. No, když se můžu zatím prohlídnout. A o to se zahrajeme jako první, to bude pro všechny tohle vypo. Sisel přišel na novou věc, no co by přijde Sisel. Tak.
A jdem se na to mrknout, tak počkej. Já se začím teda samozřejmě OBS, když to pořádně vidím. Protože teď tady s tím budu se trošku pohrát. OK, TS můžem dát pryč. Tak. Giveaway. OK. Takže teďka budeme hrát teda o to Vipo, který je teda... Tak pozor, jsem se zapomněl, ty vole. Elite build a budeme to mít na keyword, bude to pro všechny. A subscriber lock budu mít trojku jim dáme, ať máme trošku větší. A keyword, kdo pomidol? Odběr, díky moc Romance CZ12, moc děkuji za odběr. Samozřejmě díky tomu získáš taky účast v tom dalším giveaway, ale k tomu se ještě dostaneme. A ty to bude teda pro všechny a keyword bude... co padáme? EB123. EB jako Elite Build. EB123. Je teda keyword, subové mají teda trojku luck a normální user mají normální luck, takže pokud se chce zúčastnit to legiuje, tak musíte napsat do chatu EB123 a to vás vlastně zařadí do sosování. Každopádně Roman CZ12, moc si děkuji za odběr, mohl jsem se, že jsem rovnou nepoděkoval, jelikož jsem tady zrovna tohle nastavoval. Každopádně ti jsem samozřejmě strašně moc děkuji, věřím, že toho nebudeš litovat a že třeba vyhraješ třeba tady tenhle skin. Tak. A roztočíme to ve 20.51, jo? Ve 20.51 to pustíme. Vy čas neuvidíte, uděláme to jinak, to budeme úplně jednoduše. Tak, na mobilu mám teďka čas 2.49, je to vidět, 20.49 a ve 20.51 to pustím. Takže do té doby se můžete dostávat do giveaway pomocí příkazu EB123 a já vám tady rychle si vypnu. Fuck. Tak dobré. Jo, good. Tak. 49, tak pojme. Kolik vás to je, ty, nevím, to nejde číslo, kolik vás to je, 150, to je to číslo, či? 150, no to bude číslo těch uchazečů v tom giveaway, jo, narůstá to. Pomalu a narůstá. Tak pojme, kolik vás bude, když to roztočíme. Mě by zajímalo, kolik, jak je to s těma šancema pro ty suby, jako jestli, když tam dám tu trojku, jestli máte prostě trojnásobnou šanci na drop, nebo jak to je, jako by dělaný přesně. To by mě naozaj zaujímalo, kokos. Tak. Jinak potom to budeme řešit tak, že já vám normálně vyspnu na Twitchi, na váš účet, vám normálně dám Whisper a vy mi pošlete do té naší konverzace váš trade link, nebo aspoň link na váš Steam profil a já vám pošlu vlastně offer s tím skinem, o který se zrovna hrálo. Ještě vám připomínám, že v tomhle případě mám AKčku, který je tuším Factory New nebo Minimal Wear, teď se mluvám, nevím jistě, Elite Build s nějakýma třeba nálepkama z Columbus 2016. Myslím, že mají 3 hlasy, jo, takže jakoby v pouzovkách trojnásobná šance pro ně, že jo. Nemá smysl to spamovat, to rozhodně nemá smysl to spamovat, já předpokládám, že to teda většina z vás tady ví. Každopádně stačí napsat jednou, tím, že to napíšete víckrát, si nepomůžete, to jsem taky mohl říct dřív, no, je to dobrý nápad, jako, jo. Ale teda sabové mají výhodu vždycky budou mít výhodu, sabové prostě nějaký to zvýhodnění těma, tím lakem, tak a je 51. Aspoň na kompu to mám, řeknu na mobil, jo. Je 51, bude to nejjednodušší, já mám nastavení snímání plochy, takže to budu dělat takhle, teďka pro příště to zase trošku víc zachytám a nastavím to snímání plochy. A vyhraje teda, kdo? George CZE69, ok, good, paráda, George, gratuluji. Tak já si tě tady najdu. Tak. Whisper. Tak, moment. Tak. 69, tu. Prosím, to nezobrazuje chat už.
Tak George už se napsal, doufám, že tentokrát už to bude fungovat, že to nebude blbnout jako posledně. A že jsem to tam rovnou, zobrazí, že to teda se nebudu muset řešit nějakým způsobem přes chat. George, pokud jsi v chatu, tak mi když tak buď mě odepíšeme na ten Wisp, anebo když tak napiš, kdyby ti nepřišla zpráva. Ale měl bys tam mít zprávu ode mě. Kdyby náhodou jsi někdo viděl koment od George, už píše dobrý, good. Good, takže to bude v pohodě. Přemýšlíme, jestli dáme rovnou další, nedáme další, já počkám, až mi to pošle, já v tom cím pořádek, vy si chvilku počkáte. A já v tom cím pořádek, přece ty giveaway já nedělám často, nejsem v tom zběhlej, takže hold, to bude trošku díl trvat, ale věřím tomu, že vy si počkáte. Zatím se můžeme podívat, co budeme hrát dál. To bychom mohli. Takže Elite Build teda bude patřit Georgeovi, jen co mi pošle Steam Link. A ten si počkáme. Tak, a o to se hrajeme dál. Takže Avko si můžeme škrtnout. Dáme ještě jeden skin pro jenom čistý diváky. Kolik postojí ten Mac? Nějaké levnější dáme teďka? Tak, 2,81 stojí Mac. Jsou oba stejný nebo mají nějaký minimalware, oba. Dobrý. Teď stráme o jeden ten Mac příště. Počkáme si ještě jen, co mi napíše ten George, ať to opravdu mám z krku. Bo já si to napíšu. Tak ok, já jsem si George zařídil jinak, já jsem si to napsal, co dostane za skin do toho chatu přímo. A... čekej. Jo, dobré. Dobré. Tak ok. A teď si zahrajeme tady se to vypíná teďka jak zase, close giveaways, to nechci úplně zavřít. Jak to teďka vrátím? Subscribe, ne? A, tu tím to plně zavřu úplně. Jak to vrátím, jak jsem to vracel, ty vole? Giveaway? Jo. Good. Ok. Tak teď si dáme teda ještě, teď si dáme teda soutěž ještě o toho Maca, Mac 10, bude to Neon Rider. Minimalware v ceně zhruba 2,80 cirka. Jak ten giveaway funguje, tohle moje poprvé, hele prostě tady to náhodně vylosuje lidi, nebo prostě jednoho člověka, který vyhraje skin, který já prostě dávám zadarmo někomu za to, že prostě tady je a prostě tak. A musím vždycky napsat do chatu to keyword, který já tady určím. Tak a dáme to asi stejně, akorát změníme slovo na Matez hraje, půjde to? Mělo by to jít, to by mělo brát tohle. Matez hraje, nový keyword, takže posílejte, roztočíme to ve 20.57, momentálně je 20.54, takže máte zhruba 3 minuty na to napsat do chatu Matez hraje, a funguje to, trka už tady jsou ve slosování, takže Matez hraje, nový keyword, takže pište. Ten, kdo se ptal, tak prostě teď do chatu, když napíšeš Matez hraje, tak tě to zařadí tady do slosování a potom to jedno z vás vybere a já mu ten skin pošlu, prostě jen tak zadarmo. Tak, hrajeme teda o tohle a já se podívám. Jestli už napsal George, ještě ne. Ještě ne, doufám, že nemá nějaký problém, protože teď by ho to tady přespamoval, tak doufám, že ještě tak napíše do té konverzace zpátky. Ale tak tohle už je každýho boj, v kontaktu jsme. Čekám prostě na Steam profil, potom ten skin samozřejmě pošlu. George, dávám ti čas do 20.05 cirka. Pak když tak už díl čekat nebudu. Já mu to tam napíšu do té konverzace, ať to ví. Jinak lidi nespomněte to tady, stačí to jednou. Tak já jenom upozorním George, že má prostě čas do 20.05, aby mi poslal ten link na Steam profil, ať zase se tam, ať zase tady nečekáme půl hodiny na to, než se něco stane. Dokolika jsem říkal, v 54 jsem to pouštěl, říkám to dobře, a v 57 konec, podle mě. V 57 konec, pokud jsem to neříkal, tak teď to říkám, v 57 bude konec, takže máte ještě minutu. Máte ještě minutu, máte slosování zhruba 190 bezmála, teď vás 190. Matez bude vod, dneska vod nebude, Lamzík je první v seznamu, the fuck is this shit. Tak a potom bude poslední skin, bude trošku dražší, to bude asi něco kolem těch 7. A ten dáme zase jenom pro saby. Tak George furt nic. George furt nic, máme pořád 56, takže ještě čas je. A Matez hraje dohromady, s mezerou to nefunguje, musíš dohromady to napsat. Tak 57 podle mě hodin na počítači, podle mobilu taky 57,
Takže to pouštíme znova. Mám to nastavený to mám, takže roll. Let's roll, come on. Danvers. Danvers vyhrál Meka, takže já ti moc gratuluju a hned ti píšu Whisper na Twitchi, takže se tam mrkni, ať to nepromarníš, protože to budu dělat jakoby jenom do určitého času, prostě abys to stihnul. Tak jim nám čas do 20.05. Budu dávat vždycky to omezení, jo. Vždycky si ten Steam Link snažte připravit, protože já tady nemůžu čekat půl hodiny, George mi ho poslal, super. George mi ho poslal, že já mám tam hned obratem dohodit trade offer. Vyskytla se chyba, nedávno jste změnili e-mailovou adresu, přizazenou k vašemu účtu. Já jsem loglej pod tím, jasně, to je problém u mě, v pohodě, nic se neděje, já se relognu na svůj účet. Já jsem tady loglej pod tím svým silverem, takže já jsem rychle relognu. Tak, ještě tak chvilku strpení. Tak, to by bylo, šup, lok, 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 lok. Špatný možná, hele kámo, to je tvůj problém, musíš najít svůj správnej. Když jsem to skopíroval, hele Georgi v pohodě, já krát jsem nechtěl, aby s Votenským přišel, tak jsem tě radši zurgoval, co nejrychlejš. Prostě já vždycky budu dávat omezení nějaké, dejme tomu 10 minut, dám prostě ten čas na to, abyste mi ten Steam Link poslali, aby jsme to opravdu nečekali asi 5 hodin. Tak, co jsem to měl dát? Elite Build, AKčko. Elite Build, AKčko, tady mám kartel, ten ne. AK Elite Build, kde pa ho mám? Depa ho mám, doufám, že to někde nepřednu v tom seznamu debilním. Tady mám 29 stránek itemů, tyve, prostě. To je docela masakr. To je docela masakr, ozajistný. Tak, když tak ten druhý VRC chvilku vydrž, nezapomněl jsem na tebe, já krát tady chci vyřídit George. A potom to rovnou pošlu tobě a potom se dáme giveaway ještě o jednu věc. Jo, takže se mi jde předit, skvěle. Skvěle. To mám rád, když počkej, já si tady můžu, jasně, mám tady filtr, já jsem taky dement. AK-47. A the fuck? Zajímavé. Já tady to AKčko svoje nemám, to je docela zajímavý. Já se podívám, jestli třeba nějaký omezení na tom AKčku. Teda, pardon, na tom VIP. AVP, tyve, já tam dám AK, tyve, já jsem se lek už, tyve. Musí jít. AVP, Elite Build, pardon, já jsem tam zadal AKčko, Elite Build mám tady, jasně, v pohodě. V pohodě, běží to tak, jak má, ano, jedná se o dárek, tak. Jo, je to Elite Build, dobrý, já se to radši třikrát si zkontrolu, aby to, jo, sorry, díky za upozornění, moje blbost. Já jsem zblblej, trošku mírně, tak já mu to rychle potvrdím, jenom ať to mám rovnou z krku, ať to zbytečně nezdržu. A pak ještě pošlem tomu druhému frajovi, ten Neon Rider, Danversovi, co to tady potvrdím Georgeovi. Já jsem možná trochu trvá, já prostě mám všechno ověřím přes ten autentifikátor, ke všemu nedělám prostě ty giveaway úplně často, takže to prostě ještě nám úplně promakaný, každý má to sebe zlepšovat, prostě čím častěji to budu dělat, nebo tím víc to bude v pohodě. Jo, bylo to AVPčko, sorry Georgi, máš pravdu? Abys to tam mít. Tak ok, a jdeme na Danvers rovnou, tomu dlužím teda Neon Rider Mac 10. Jo, ten filtr je dobrý, tyhle, já jsem to tady hledal jako dement. Zobrazit více. Mac 10. Tak, a oba jsou minimalware. Jo, oba jsou minimalware, takže jedno, který ho dám. Tak. A tohle ten Fire Dunwares to tam bude mít během chvilky, ještě to zase musím potvrdit jenom. A bude to OK. Tak, odeslat nabídku. Tak, oba by to tam měli mít. A my se jdeme podívat na dnešní poslední věc, kterou budeme dávat. A bude to M4 Hyper Beast, ale dáme to jenom pro sebe tohle.
Dáme to jenom pro sebe, bude to M4 Hyper Beast Well Worn, nevím, prostě kam zabugovaný ty obrázky, jakože takhle vypadá, vypadá docela pěkně, nepřijde mi, že by byla nějaká úplně odrbaná nebo něco. Každé momentálně se prodává za čekám, než mi to načte, za 7 pade. Takže si dáme teďka o tuhletu M4, takže já to tady jdu nastavit. Dáme teda jenom, pro sebe to udělal poprvé, takže zase to bude trošku tady remix, ale nemělo to nic těžkého, co pak tady vždycky dávám, ty já tady vždycky dám půl hodiny a vždycky je to úplně to stejný. Gue, jasně, dobrý. Tak, subscriber lock, bude to jenom pro sebe teda, ok, počkej, takže admin, moderator, user, ok, stuff. To jsou subové, Terko, vyznáš se v tom nějak, či? Admin moderator user. Jo. To asi nebyl úplně ono. Jo, jasně, moderátoři, to je v pohodě. Čekej, keyword. Sabové, zkuste napsat Mate z Hraje do chatu, prosím. A nebo ne, jinak, napište do chatu mh. 1, 2, 3. Sabové, prosím, napište do chatu mh. 1, 2, 3, ať si to prubnu. Subě předplatné, přesně tak. Tak, já počkám, co napíšu, nebo až napíšete, jak to pojde. Moje 1, 2, 3, Lamzík se lognul, ale frsák taky, dobrý. Dobrý, funguje to. Neloguje se někdo jiný třeba, když tak to kontrolujte, klidně se mnou. Loguje se strašně moc lidí, tolik sabů v žádném případě nemám. Tohle není normální. Moment. To je strašně moc, podle mě. Mike, jasně, Paladin, Shooting, to pa píše. Píče Míra. Tak, čekej, strašně moc vás tam je. Padesát, tak je vás míň, ale... Je to divné. Nevidíte obraz, jasně, chápu, pravda? Ne, došlo, ok, ale stejně nás tady 52, tyve. Tolik sabů nemám, za boha. Tomu nevěřím, že mám 52 sabů. V žádném případě. Popotop, jasně, Popotop nemá saba, je tady. To je bullshit, počkej, jak já to musím vyzkoušet. Stav. Přece nejste stav, ne, ty ve všichni. Nic, nebudu to zdržovat, prozkouším to příště. Ok, giveaway bude pro všechny, ale saboje budou mít desítkovou šanci. Já se vyzkouším na příště, ať to tady zbytečně nezdržujem. Takže ještě jednou, hrajeme teda o M4 Hyper Beast, Wellworn tuším. A je to teda keyword Mates, MH123, takže můžete psát do chatu všichni. Ještě jenom pokud je to pro všechny, ale saboje mají prostě desítkovou šanci. Takže budu mít daleko větší možnost. Takže budu mít daleko větší možnost na to se, nebo respektive budu mít daleko větší možnost to vyhrát, já jsem bude zmatený tady z toho. A roztočíme to ve 21.07, je 21.05 momentálně, takže tak. Tak. 135 lidí v 07, máte ještě jednu minutu, je 21.06. Takže makáme. Doufám, s tím můžeme tady furt někdo spamuje. Tak. 06, ještě minutku máte. Já jsem mluvil, že to mám nevychytaný, ale mě nenapadlo, že to nebudou sabové. No, minimálně ten lag se teda nastaví dá, což je podle mě dobrá věc pro slaby. Tak. Ještě minuta. 06, tak šup, 07, pojďme. Jinak zase, pokud jste už napsali, tak si běžte najít svůj Steam profil, ať to zase nehledáte půl hodiny, najděte si link na váš Steam profil, ať to je co nejrychleji vyřešený, za minutu to roztočíme, za necelou minutu už momentálně. Stačí to napsat jednou, nemusíte spamovat 20krát, stačí to jednou napsat a všechno je v pohodě. Máte úplně stejnou šanci, jako když to napíšete 100krát, takže akorát tím spamujete chat a mě to otravuje. Máte se štrat, díky moc, Niku. Tak 21.07.
Ukážeme na OBS. Měl by se vidět, snad doufám, věřím tomu, že jo. Roztočíme, takže kdo vyhraje Hyper Beasta, pome? Kdo to bude? TigerPet 15. Takže tobě moc gratuluji. Vydá si Hyper Beasta za 7,50 dolarů, už jsem tam měl nastavený. Jsem teďka, Danvers to má, George neodepsal, takže snad taky. Jo, good. Tak a já jdu napsal tady poslednímu výherci dneška, kterýmu samozřejmě moc gratuluju. TigerPet 2T 15, takže to máme tady. Tak počkáme na Steam Link. Ať mu to pošlu. Pro vás, kterých se to už netýká, tak už budeme končit. Pokud tady nechce být úplně do konce nebo tohle, klidně můžete už běžet, už si zásadní dít nebude. Ale chci tady počkat, než to s TigerPetem ještě dořeším tohle. Jo, George se má taky, takže super, takže oba skiny dorazily na místo, kam dorazit měli. A TigerPetovi dáme čas do... do 21.15. Tak. Jinak kdyby TigerPet psal cokoliv do chatu, tak když tak mi to oznam, tady by to někdo přehlídl. Nebo něco podobného. Každopádně, jako když nebude píše do 21.15 a potom Hyper Beast budeme rád ještě jednu, takže nevím, jestli bude tady nepočkal, když tak nad tím přemýšlím, ale uvidíme. Což už tady nebude, přesně tak no. Ale buď rád, nebo jde ti konkurence. Nevím, jestli to připomíná. Už píše. Čeho se ti to pošlu. Jasný. OK, tak tam to pošle. Takže gratuluju asi dnešním výhercům, no, vypadá to, že tady TigerPet tady bude, že mi Steam Link pošle, že jsem to bude bez nějakých komplikací. Já čekám na ten knife. No já hlavně budu muset vyřešit, jak to dát jenom pro suby, protože ten knife strát prostě je subům. Za to, že mají prostě u mě sub, tak prostě bude odměna pro ně knife. A to prostě já vyřeším, prostě to bude jenom mezi suby. Tak počkáme ještě, co napíše týpek. Mějte se zatím, čus, ahoj. Ani rád není, tak co má dělat, punchit? Dej znovu roll, týpek se nehlásí. To je demeter prsák. Hoc jaký kokos. Tak, Steam profil ještě nemám jako. Steam link ještě nemám jako, týpek má ještě 6 minut a potom jdem znovu, když tak. Čistě jenom subchat a pak to rolovat. Jo, to by šlo udělat, no. Já se na to nějak mrknu, prostě pogooglím a pořeším, já to budu muset vyzkoušet, takže toto, ale jsem na tu středu už to snad stěnu, během zítřka bych to možná mohl stěnout udělat, asi to nechci, jako všem to trvá, hlavně, že říkám, že to připraví. 5 minut, TigerPet. Já to pořeším, neřešte ty suby, určitě prostě to nějak vyřeším. Knife? Asi bych mi dalšího saba. Ne asi. Tak pořád nic jako no, já pořád čekám. Sorry, jsem na mobilu, jmenuji se Pexík. Kámo, jestli nenajdu během chvíle, tak ale se tě asi omluvím a půjdu dál, protože... Tyve, to... Se podívám, jestli se vylovím. Kámo, ty máš štěstí podle mě, že jsi jediný, který tady s takovýmhle nickem je. Jest to seš ty ovšem. Ale jinýho hráče s takovýmhle nickem to nenašlo vůbec, takže doufám, že to seš ty. Jo, Pexík. Máš štěstí, dvěk, máš štěstí, jako, ale tohle mi nedělejte lidi. Vždycky, když chcete do giveaway, tak prostě budu chtít Steam profil. A od příště budu nekompromisní, chci prostě link, já to nebudu hledat. To je strašné zdržování. Teď bylo štěstí, že byl jediný s tím nickem, ale příště řeknu sorry a roztočím to znova. To říkám teď na rovinu. Tak, offer trade a dáme mu tam teda Counter-Strike Global Offensive. A M4A1S Hyper Beast potřebujeme najít, takže si dáme... A tam konvert, tady bude. Tu. Tak, Apexíku moc gratuluju, věřím, že ji dobře využije a že se mu s ním bude hrát dobře, případně si ji prodáte samozřejmě na něm. Ale
Doufám, že se prostě bude líbit, máš ji tam, hned ti to potvrdím na mobilu, ať to máme rovnou z krku komplet. Tak, fuck, žádný voice control, come on. Já bych to rád potvrdil, ty debile, kdyby si vzal otisk prstu, děkuji. Tak, potvrzení. Odeslat nabídku. Tak. Hyperbí si jaký fuč. Takže pro dnešek už jsme se opravdu dorozdávali. Každopádně ještě jednou říkám. Pro příště, jakmile nebude Steam Link, nebo to bude trvat prostě, tak půjdu dál. Prostě nebudu mít už to slitování prostě, jo. Protože tohle je opravdu zbytečně zdlouhavý a zbytečně to na každého čekám, to musí prostě jet. Vždycky si to najděte předtím, než jdete do giveaway. Každopádně. To je pro dnešek už skutečně všechno. Já vám ještě ukážu jenom rychle. Moment. Giveaway pryč. Já jenom ještě ukážu, že ty skiny tady opravdu zmizely, že tady nekecám nebo něco podobného. Jeden Neon Rider pryč, potom to Vipo a ještě ta Hyperbeastka. Každopádně, já teda všem děkuji, že jste tady dneska byli, věřím, že já stream bavil a u dalšího streamu ještě jednou připomínám, že tentokrát ve středu od 7, bude to už pokaždý ve středu, už čtvrtek padá, čtvrtek nebude, bude jenom středa. Od 7 se opět uvidíme, já přes zbytek večera a mějte se fajn, čau.